obci Závada se sešli lidé všeho věku, aby si společně užili předvánoční akci. Po dlouhé covidové pauze uspořádal spolek Rozinky tradiční vánoční jarmark a jsme rádi, že přišlo tolik lidí nás podpořit. Rušno bylo ve vnitřních i venkovních prostorách obecního domu. Interiér zaplnili vystavovatelé a zároveň prodejci se svými produkty a výrobky. Na sále probíhal prodej výrobku, samozřejmě nechyběl punč, svařák, domácí buchty a další pochutiny. No a tady venku prodáváme zabíjačkové speciality a další výborné věci jako guláš a punč, svařák a tak dále. Nabídka byla opravdu pestrá a každý návštěvník si zde vybral krásné dárky pro své blízké. Někdo dal přednost výrobkům ze dřeva nebo keramiky, jiné průběžně přicházející nejvíce oslovili šperky či vánoční dekorace z mnoha materiálů. Také další předměty či produkty společně tvořily barevné kompozice. Pod setmělou oblohou zase do dálky voněly připravované dobroty. Součástí tohoto setkání byly i tradiční činnosti spojené s adventním časem. Vánoci, bílí, vánočním strunku zářící. Pomyslnou třešničkou na dortu byla barevná show nad hlavami přítomných. U rozsvícování stromku nám zaspívala mladá nadějná zpěvačka paní Veronika Kuchařová z Darkovic, no a poté nechyběl tradiční ohňostroj. Svatá noc, spánku své. Já moc děkuji všem členům a členkám spolku Rozinky a děkuji všem prodejcům, že nás přišli na dnešní jarmark podpořit. Ze Závady Radana Doležilová.